Tak a už máme únor, chystá se masopust, tak se jdeme podívat, jak se vyrábí masky. Jdeme přímo do dílny, jak se to tvoří. Tak co je, nějak to jde? Ukáž. Ukáž. No hezký. No ovšem, to je super. Tady máme další úplně. Děláme. No tady vidíme, jak se to dědí z generace na generaci. Ukáž, Vítko, no super. Hezký. Tak se jdeme podívat blízka. A tadyhle bude přímo. Tak co, Romča, to je? Dobrý. Jo. No to. Jo, takhle. Tady je přímo poradní sbor. Jdeme se podívat dovnitř. Tak Peť, jak to jde? Ahoj, jak to jde? Nevnímaj, čau, Laďo. Jak to jde? Teď jde se mobilu, je zase. Jak to jde? To vidíš, jak to jde? Konstrukce. Ty brďo. Láďo, to poneseš ty, jo? To poneseš. Ne, Alan, já je největší. No, tohle vypadá docela. Když tohle maloval děda. Jení, co maluješ? Nějakou. Nějakou fantazii. No ty máš domeček Příškovskej. Davidko, co máš za domeček? Naše výplavy. No, tak ukáž. Ukáž mi to na kameru, Jeně. Jo. A ukáž se mi ty taky. No, ty jsi fešanda teda. No. Dobrý. Tak, a už je to tady. Už je to tady. Jdeme podívat, jak to vypadá na ostro. Jde dole, jo, jasně, určitě k tomu tak. Thank you.
ale z něho tam bylo lidi, jo? Běžím.